Ty stříháš dobře, Valentino Vasiljevno. To je pro nás nesmírná čest. Ty hodně děkuješ. Nasypěj si. Zasněte přehled! To bych taky chtěl. No! A kostelníka pošlete na Sibis. Za to, že má v kostele bordel. Ten zelený rád! Já jsem na ostro! Tak se na to vykašli, soudruhu Gagaroviči. Pustíme si Čajkovského, Johne. Okamžitě vyrážím. Konec! A zavolej to Gagarovičovi, konec! Stavili u Moltova. Proč? Všichni jste se ho báli. Já taky.